Tak jako každý youtuber, který má svůj speciál, došel i ten můj. Dneska nebude žádné zelené pozadí. Mám i přiznaný mikrofon, protože tady fouká, tak netuším, jestli chytíte všechny slovíčka, které říkám. Vysílám ze slunné Marbely ve Španělsku na jihu. Tamtím směrem je asi 60 km Gibraltar, kousek Afrika pak, jako je i vidět. A tento díl teda bude celý tady z různých míst. Pokusím se teda natočit pro to pozadí něco víc. Filmy se budou objevovat jenom v titulcích. Tak a jedem. První film je Vražedná stěna. Dostal jsem na to doporučení. Je to německo-rakouský film z 2008 roku. Má to 81%, takže jako vysoce hodnocený. Nicméně mě to se neznovu vrátilo. Film z roku 1936, Case of the Story, takže opravdu příběh, respektive dvou Němcích, dvou Rakušanech, kteří se snažili splat na severní stěnu v Aidenu v Alpách. O které se ještě nikdo nevyšplhal. V tom filmu je pěkné, jak ukazují, jak mohli ti horolezci v tom 36. prostě v pohorkách a v nějakých svetrech prostě chodit nahoru. Úplně jako to vybavení bylo neuvěřitelné proti dnešku. Tím, že je to based on true story, to znamená pravdivý příběh, tak samozřejmě nekončí happy endem, jako většina amerických filmů, ale tady si ty Němci zvolili historickou věc. Nacisti se v tom roku 36 snažili ten úspěch jako nějakým způsobem znárodnit, aby teda ukázali, jaké je to prostě vítězství německého lidu. Film trvá 121 minut, je na mě celkem dlouhý, je celkem realisticky zpracovaný, že je fakt vidět tam, jak se trápí s tou stěnou a lizou a hledají ty možnosti. Prostě není to nic takového pěkného, blockbusterovského, jako bychom to viděli v americkém filmu. Pravděpodobně se na to dívají jenom ti nadšenci toho sportu, lezení nebo ničeho. Mě to zajímá, co kvůli tomu, že to je teda originál příběh ze života. 80% je přecení na mě, jako jo, já bych tak jako stěží 60. Tak, druhým filmem je z Brusu čistá novinka z roku 23 s Gerardem Butlerem, Plane, letadlo. Gerard Butler tam hraje pilota, který má nějaké bojové zkušenosti, byl asi s vojákem nějakou chvilku, teď teda dělá pilota a letí letadlem někam na Filipíny. To letadlo má po cestě problémy, takže prostě tam někde nouzové přistanou na nějakém jednom z mnoha ostrovů Filipín. Problém je, že tady ten ostrov teda je pod nadvládou povstalců nějakých a vláda a vládní vojsko tam nemá přístup. Navíc jsem nějak porochoval transponder, takže oni vlastně nevědí přesně, kde jsou. Odhadují, který z ostrovů by to mohl být. Jak oni, tak i firma, letecká společnost, která je teda hledá a vyšli tam special jednotku. Ten Gerard Butler vysloveně kopíruje tu dráhu Bruce Willise, kde všechny zachrání a všechno vyřeší. Mám pocit, že taky směruje do pekel, protože tady tento film, který má teda 68%, takže si najde svoje obdivovatele, protože to je akční film, dobře provedený. Nicméně opravdu musíte odložit poslední mozkovou buňku a nepřemýšlet vůbec nad ničím. Jak dokáže prostě už letadlo, které marně prostě tam nechali, pak se k němu vrátit a znovu prostě s tím odletit. Jo, vyslovně jak v těch ruských filmech, které pobuší kladivem něco a najednou se to pak jako rozjede a zachrání a zlétne a odhadem to nějak trefí. No, neuvěřitelné věci se tam dějí. Za mě teda rozhodně průměr, jako jo, takže pro mě je to neutrál. Jak říkám, příznivci akčního filmu možná vůbec nebudou proti tomu nic znamit, ale budou z toho nadšení, jako tam mnozí z nich asi nadšení jsou, protože akčovka to je, ale fakt se mi to zdálo chvíli, že mě to jako ponižuje, jako jo, tou stupiditou toho. Dalším seriálem je Obleva, polský seriál, který jsme viděli 6 částí z roku 22, má 72%, najdou mrtvou dívku, později zjistí, že vlastně čerstvě porodila.
a začnou vlastně hledat to dítě. Je to pro HBO, myslím, natočené od Poláků. Pak to vypadá skvěle. Ráno tady vláčí prostě psy na procházky a mě potom ruší tady. Abych pokračoval, nastane velké hledání po novorozenci, pátra potom Kateřina Vajda, šikovná kočka polská herečka, spolu s nějakým týmem. Ona ještě řeší svoje osobní nějaké problémy. Manžel se jí zabil, to v podstatě víme během prvních 15 minut, takže to není žádný spoiler. Manžel se jí zastřelil, taky pátral po něčem a sám teda se zabil, protože se zapletl do něčeho, něco nějak. A toto celé vlastně teda se nějak prolétá tou. Je tam samozřejmě často i ta minulost nějaká, někoho. Bohuslav Linda, známý jako Sekal u nás historicky, tam hrál právě nějakého prokurátora. S tím je spojená minulost, nějaký vězeň je do toho zapletený. Ten se teda hraje na ala Hopkinsa z Mlčených jehňátek, asi taky nemrká těma očima, aby to vypadalo jako dramaticky. Celkově je to dobré, je to 6 častí, svižně to odbíhá, já bych teda rozhodně dal tomu zelenou. Takže ano. Další film, protože tady vybalovat to všechno, nastavovat je komplikované, tak dalším filmem, který jste už mnohí z vás viděli, Babylon s Bradem Pittem, mluví o tom jako o propadáku, je to z roku 22. Čekali, že bude i na Oscarech, no, ale tam se jako to neujalo. Multimediální freska s Bradem Pittem, Margot Robbie hlavní roli, 20-25 minut strašlivého třeštění, prostě show, ukazoval večírek, prostě ohně, to je úplně jak ten slunečný dan nebeský, nebo jak se jmenoval, veliká party, kde prostě včetně slona a tak dál. Takže hop, začíná se v 20. letech u Los Angeles, kdy ještě Hollywood není Hollywoodem, teda, nebo začíná. Pěstovat tady ty velké hvězdy, kdy opravdu, když někdo večer se na party, tak ráno už mohl mít hlavnou roli, což tam i někde píšou. Tak se dostala k tomu Margot Robbie, jako velkou herečkou se stala. Ten Brad Pitt je spíš takovým jako umírajícím mastodontem, velkou hvězdou, která ví, že jeho čas končí. Do toho se promítá změna na zvukový film, což už tak nemnohdy jako každému herci jde. Pak teda končí to nějakým vzdáním holdu celkové historie Hollywoodu, kde už je sestřih toho nejlepšího, co se kdy točilo a tak dál, to už prostě nemá s tím. V té prostřední části naštěstí je toho dost, protože to má 189 minut, se tam do toho vleze i ten dramatický příběh, teda, který nějakým způsobem pak sledujeme po tom urputném začátku show Must Go On, až po tátu nějakou závěrečnou přehlídku historie Hollywoodu. Za mě ano, ještě bych dodal, že to má 81%, takže se to asi většinově líbí. Druhý Babylon, jiný Babylon, Babylon Berlin, čtvrtá série, několikrát jsem tu už vzpomínal, ty série po té třetí, která byla trošku slabší, tato čtvrtá mě úplně nadchla. Babylon Berlin je opravdu o tom multikulturním Babyloně 20. 30. let. Teď se ve čtvrté sérii nacházíme v 30. roce až 31. Už se vzpomíná Hitler, který tam něco dělá, nějaký to. Vidíme SA, který dělá něco v Mnichově, nějaké problémy a tak dál. Tady vidíme SA, která je hodně jako rozšířená, už tam vymlacuje ty okna sem tam a tak dál. Není ještě úplně o moci. Čtvrtá série má 90%. Rozpracované to je do několika příběhů, kde my sledujeme samozřejmě komisaře Rata a nějaké jiné. Do toho vlastně na pozadí vždycky je v té sérii nějaký ten příběh, který se začne ukončí, ale ten hlavní vlastně stále pokračuje. V tom multikulturním Berlíně je zahrnuto prostě všechno od galérky po právě tu policii, do toho prostě SA jako síly, policejní síly versus teda SA, která na začátku ještě se snažila bránit takovou tu republiku, jo, německou, ta policie postupně je prolezaná těma náckama, toho bordel, šantán, zpěvy, fakt jakože úžasná freska.
a my očekáváme pátou sérii. Vypadá to, že bude poslední, protože pak už bude Hitler a pak už je konec multikulturního Berlína, celého toho Babylonu. Takže Babylon Berlín 90%, za mě rozhodně ano. Tak a teď zase pro změnu od bazénu. Tady máme to jedno ubytování, dům, na druhé straně je druhý, třetí, takové U. Tady dvorek. Tak a teď z domácího dvorku. Německý film Na západní frontě klid. Z roku 22, účastnil se Oscaru, 4 Oscary získal, nevyhrál, má 149 dlouhých minut a je to celkem pěkné depresivní jako zpracování. Pravděpodobně jsme všichni četli knihu a kdo z nás ne, tak tady má možnosti dohnat vzdělání. Film sleduje prostě skupinu vojáků, kteří se značením vrhají do první světové války na ochranu Německa a tak dál, vyburcování na těch školách a tak německých vlastně vyrazili teda to, ovšem ta zákopová nekonečná válka první světová, kde vlastně ležíš půl roku v blátě a v zákopech a pak zjistíš, že teda z půl roku jsou 3 roky, že třeba vůbec ta fronta ani nehne, tak a zabíjí tě nemocí a takové věci a občas teda ty občasné útoky, které vyrážeš ty dopředu nebo oni. Doufali v Oscary, získali teda jenom nějaké. Naši zvukaři Oscara neproměnili, má to 73%, já to rozhodně doporučuju. Dalším filmem bude Everything, Everywhere, All at Once. Vítězný film z Oscaru z roku 22 rovněž. 139 minut, 69%. Nepřesvědčil. Mně teda určitě ne. Jo? Je to hlavní roli tam hraje Michelle Young, dneska 60-letá, nám ovšem známá jako kočka z Bondovek s Piersem Brosnanem, taková ta asiatka Zítřek nikdy neumírá. Hrála nějakou cizí agentku. Tento film dostal 7 Oscarů, včetně teda toho vítězného. Získala taky Jamie Lee Curtis, která teda prvního svého Oscara za vedlejší roli. Ten děj se snad ani nedá popsat, jako o čem to je. Je to o asiatce teda, která vede nějakou prádelnu a chce zaplatit daně, nebo potřebuje zaplatit daně. A Jamie Lee Curtis jako úřednice tam na ní s něčím vyblafne, že tam má nějaký nepotok, nebo že si naúčtovala něco neoprávněně. A v tom příběhně jako její manžel z jiné dimenze. Pak nám teda vysvětlují, že tady ten náš svět je jeden z mnoha tisíců světů a všechny ty odbočky a rozbočky těch životů vlastně přinášejí další paralelní vesmíry, v kterých ta osoba žije jiný život, třeba je opět z pěvkyně, nebo prostě vědkyně a tak dál, takže ten manžel přiběhne, ten jiný, ne ten její nudný, tady z této naší dimenze, přiběhne akční a ty jediná může zachránit to. Nerozumí si s dcerou, dcera hraje pak jakoby negativní roli tam v těch jiných vesmírech a ona teda se snaží proti ní teoreticky bojovat, nebo teda ne úplně, ale snaží se. De facto je to o tom hledání toho vztahu s tou dcerou, že do toho tatínek, který docestoval z Číny, s ničím nesouhlasí, dcera je teda lesba, má to, takže to vůbec musí tutlat před ním. Nicméně je to všechno chaotické, skáčou zleva doprava, těžké sledovat. Everything, takže všechno, všude, všechno najednou. Takže všechno jsem ještě zvládnul se dívat na tu část, no to je rozdělen pro těch části nějakých, jakože teda všechno, jo. Pak teda všude, to už jsem tam jako fakt jako poskakoval trošku s tím filmem napřed, jestli se to, protože jak říkám, má 139 minut, takže celkem dlouhý, zvlášť když teda to moc nejede, ale chtěl jsem to dohledat, jak vlastně nejlepší ta závěrečná část, kterou si mě teda získali, protože má to jakýsi nápad, který teda člověk ocení, až když se přebrodí teda tím blátem toho prvního a druhé části, tak pak si říkají, to je takové to šikovné, takhle to vymysleli. Tak a teď jsme v jiném vesmíru, protože mi držák nevydržel a spadnul. Já to teda
podstatě asi nedoporučím, protože si nemyslím, že na to někdo bude mít nervy se dívat. Jako. Další účastník oscarovského klání je whale, velryba, kde se vrátil teda na výsluní Brendan Fraser. Je taky z roku 22, pěkných 79%. Asi se to dá dívat, je to těžký film, odehrál se v jedné místnosti, protože Brendan Fraser, jak teda podle názvu víme, teda hraje tlusťocha 300 kilo těžkého, který teda tam vzpomíná na nějakou svoji lásku, chodí za ním nějaká ošetrovatelka, on sedí těžko se s pomocí nějakého chodítka jako pohybuje. Tento film získal dva teda Oscary, Brendan Fraser za hlavní roli mužskou a za masky, protože udělat s ním prostě 300 kilového chlapíka nebylo jednoduché. Nic moc se tam neděje, dochází mu na návštěvu dcera nebo to, ex-manželka, ne, nějaké takové jako zaplatené a on teda nějak ten se snaží získat to, nějaké porozumění s tou dcerou, o kterou se nestaral, protože nechci spoilovat, proč prostě odešel od rodiny, jo. Tak má to nějaký, já nevím, hodinu 40, tak asi se na to jako dá podívat, pokud chcete vidět opoceného, tlustého, zapařeného Brendana Fraser v té masce s nařídlými vlasy, tak to a jak se snaží teda zvednout na několik pokusů. Netuším vůbec, co by se stalo, kdyby padnul, to už by asi nevstal, to by fakt musel čekat, až ho tam zase někdo zvedne. Tak za mě teda rozhodně jako ano, k doporučení teda se podívat na to. Zajímavá věc, neříkám zase, že by to úplně jako nadchlo, taky to nebylo v nominacích na nic jiného, mám pocit. Takže za mě ano, podívat se. Teď můj mazlíček For All Mankind, třetí série, jak jsem říkal, sci-fi z minulosti, protože se to odehrává někde od 60. let přes ty série, dnes jsme teda někde v 84. po atentátu na Ronalda Reagana. Alternativní minulost, kde teda Američani i Číňani lítají na měsíc, mají tam základny a snaží se vlastně vybudovat ten odskok, který my teprve teď plánujeme, že teda by vyrazili na červenou planetu, na Mars, dobíjet i teda ten Mars. Soutěží, je do toho už zapleten i prvek Elona Muska, to znamená, objevuje se tady v třetí sérii prostě soukromý investor, který má svoje rakety, který to a de facto téměř v stejnom, protože že vždycky je nějaká jenom loď přijíždí do přístavu, protože tam vždycky jenom nějaké to okno pro ten start směrem na ten měsíc, tak směrem na ten Mars, tak vlastně vystartují téměř všichni najednou, Rusáci, Američani a právě soukromá loď od tohoto takzvaného Muska. Ty pak letí a ty příběhy se pak dál vyvíjejí, nebudu to spoilovat. Skončí to zase úplně skvěle. Je tam i kousek špionáže rusko-americké, skončí se skvěle, takže se dá očekávat samozřejmě čtvrtá část. Věřím, že teda natolik to zaujalo lidi. Toto tiché místo v parku jsem zvolil, abych pomluvil dva filmy. Z nich jeden je Party Harder, Summer Massacre a druhý Banger. Oba dva jsem protrpěl. Summer Massacre, Party Harder je pokračováním, který už teda udělali i nějaký fundraising a zřejmě teda vybrali asi málo, někteří z vás přispěli, zřejmě vyzobrali málo, protože dramaturgie chyběla. Je to z roku 22, má to 71%, takže de facto nemálo, ale pravděpodobně z toho důvodu, že samozřejmě to má buď odpůrce nebo nadšence, takže ti nadšenci sledovali a takhle asi obodovali. Já teda se nejsem nadšenec a vydržel jsem to úplně celé. Slečna mě obyšla od dna. Je tam několik dobrých vtipů, fakt jsme se zasmáli, protože to vydrželo ku podivu i manželka, jenomže prostě ty spojky mezi tím, trapné, unuděné. Má to v úvozovkách nějaký příběh, to znamená, že kluci vyrazí na macháč, kde si užijou nějaký letní party a teda snad nějaké kofnové holky. No. Moc se jim to nezadařilo a jinak je tam hromada prostě trapných scén, takže bylo to v zásadě celkové utrpení a já teda hrubě nedoporučuji, teda opravdu ne. Druhý banger, ale tomu rozumím, ten byl oceněn Českým lvem a já prostě jsem boomer, takže já už prostě pro takový film asi těžko najdu pochopení, i když má pěkných 69%. OK.
a pravděpodobně se to jakože líbí i veřejnosti. Je to natočené na iPhoneu, film celý v zeleném o nějakém dealerovi, kterého hraje mladý Myšík, dealerovi drog. Mám pocit, pro mě to bylo nějaké jako všechno v zelené barvě nebo v nějaké takové temné. Mně to přišlo, jak kdyby to točili před Night Vision. A samozřejmě, že občas tam tady jako skočil skání prachy, aby naspoval svůj banger, což jsem se dá dočetl, je teda prostě hit v rapu. Jo? Takže chtěl rapuje a chtěl by tam mít svůj teda opravdu hit. No? Takže mu tam něco domluví, potřebuje nějaké prachy, zjistil, že teda nějaký ten slavný rapper by mu dělal nějakého featuringa tam, takže by mohl jako prorazit snadněji, když tam bude mít takové jméno ve svém feature. Takže pro moji generaci možná i o pár let níž, jako rozhodně ne, nebrat, takže já zvolím neutrál, protože rozumím tomu, že někdo z mladých se asi na to dívá, i když netuším, jestli prostě někdo ve 30, 35, kdo má děcka nebo něco už teda a nějakou čas, jestli by sledoval takovouto za mě teda srágoru, i když samozřejmě prostě je to vysloveně můj osobní názor, jo. Takže tyto dvě věci teda rozhodně nebrat. Ty lidi, co mi vešli v parku před kameru, protože jsem ta slečna obešla a chlapík prošel kolem, tak když jsem to zbalil a šel pak, tak oni vlastně patřili k sobě, jo. Nezávisle na tom, že šli o 5 minut později, měli tam rande asi v parku. Tak, teď jdeme na náměstí, kde vidíte nějaké skulptury železné od Salvatora Dalí, kopie samozřejmě, že jo, jeho soch. Dalším filmem bude Narvik, což je norský film podle jejich přístavu. Odehrává se to v dubnu 1940, kdy se Norové de facto zbouřili, oni byli takový nějaký napůl neutrální s Němcama a povolovali všem, jak Němcům, tak Britům vlastně vozit železnou rudu a právě tam je ten důležitý přístav pro to. A Němci se rozhodli, že prostě musí tam krouhnout, aby si zajistili bezpečnost a bezpečné dodávky, takže to tam prostě jako vemou pod palec. A rozhodli se to jako obsadit, to Norsko. Norové se nedali, část armády se vzbouřila, vlastně odešli někam tam do těch kopců, což není u nich žádný problém, vzdorovali a de facto poprvé v té válce světové dostali Němci na prdel. Jo? A museli ustoupit vlastně z toho, že je vyhnali. Oni teda přišla i posila britské lodi, které bombardovali tady ten přístav, celku ho teda zlikvidovali a Němci teda vlastně ustoupili. Pak se tam vrátili s mnohem větší teda sílou a obsadili ho definitivně, ale toto byl teda první boj, který oni teda prohráli. Tento film a příběh z toho je o fiktivním páru, nicméně děje se to na pozadí té opravdové historie. Není to žádné veledílo, má to 62% a já to nedoporučuji, prostě je to zbytečné. Asi ani ze studijních důvodů, že by člověk viděl, jak se tam ta bitva odehrála. Další film, indická produkce, jak říkal Lukáš, Bollywood. Tak toto není Bollywood, ale je to Tollywood, protože to točí v nějakém Andhra Pradeshi, jo, na jihu mluví se jazykem Teluga, takže od toho T je vlastně to na rozdíl od Bollywoodu, který je v Bombaji. To je Tollywood. Jenom k filmu tolik RRR, což je nějaký historický příběh, 187 minut dlouhých, neuvěřitelných, kdo zná indickou nějakou tvorbu nebo zukahy, tak když tam hodně tancují, zpívají. Tady asi jenom dvakrát si tančili a zpívali, jinak jsou to skvělé, protkáno skvělými trikama. Příběh se odehrál někde 1920 nebo to za britské okupace. Ti Indové se s tím vůbec nemažou a ukazují tam opravdu takové kousky, na které jsme zvyklutí z druhé světové války. Prostě ty Brity vykreslují jako opravdové tyrany, které teda si ani čtvrt dolaru říkal tam v tom filmu právě, že teda ani ten náboj si oni nezaslouží, že vlastně uškrťte ho nebo to, protože vlastně ten náboj stojí víc, než má cenu život indického chlapíka. Ukazuje vám příběh, jestli to byl britský guvernér nebo prostě ten správce té velké oblasti, ale prostě velkého zvěře, které mu se líbilo, jak tam nějaká Indka ve vesnici, kde je vítali, zpívá, tak si normálně odvezli domů, prostě má nějaké bafla
a odvezli, ta rodina teda byla nešťastná, takže vesnice vyslala nějakého Bhima, který byl super bojovník, aby teda vyrazil a zachránil, abo našeli teda a zachránil a vrátil zpátky rodičům, což teda on slíbil, vyrazil do toho, chystá plán, oni jsou někde právě v té, ať už v Bombaji nebo jiném tom velkém městě, kde teda on připravuje ten plán, jak to unes. Přáteli se tam při jedné příležitosti s Ramem, což je teda další dobrý bojovník indický. My víme, že je policajt a že dostane za úkol vlastně najít tohoto Bhima, kterého on nezná, protože jenom vidí Britové, že teda ta vesnice vyslala a že za každých okolností teda pokusí se dívčinu teda osvobodit. Je to protkané akčními scénama, které jsou fakt jako nádherně udělané, jsou samozřejmě to indický film, takže je hodně barevný. Fakt není takový uspívaný, jak by si člověk myslel. A jedna z těch písniček teda mimochodem získala Oscara, prvého indického Oscara za hudbu k filmu. Má to 76% a já to doporučuji. Prostě musíte se připravit, že to je indický film, že to je takové jako jakoby nadnesené, ale podívaná, je to pěkné. Dalším z oscarovských nominací a filmů je Fablemanovi z roku 22. Natočil to Steven Spielberg jako retrospektivu svého vlastního života. Řekl, že tam je teda hodně z toho jeho života. Je to příběh o samém, o mladém chlapci dospívajícím, kterému se líbí dát záběr, jak kinematografie, už jako dítě s kamerou malou, prostě natáčí nějaké akční scény s kamarádama a tak, snaží se to nějakým způsobem zlepšovat, kupuje si nové a lepší kamery. Do toho nám nenápadně prozrazuje, že teda ta jeho maminka měla poměr s tatínkovým přítelem, který byl jako rodinný přítel, chodil k ním na obědy a tak dále všecko. Tak tatínek, který dělal v technologickém nějakém výzkumu spolu právě s tímto přítelem, to prostě o tom bude muset odejít do Kalifornie, do města zaslíbeného, tak se tam vlastně snaží dostat i toho přítele, není pro něj místo, takže on zůstává, maminka je nešťastná, protože samozřejmě musí opustit milence, je s tím prostě taková štrapác, no. Tak tento film byl nominovaný na Oscara, nedostal, ale za to dostal asi 5 zlatých globů, takže může být spokojený z toho. Má to 151 minut, takže předtím RRR 189, dneska prostě kdo natočí po 2 hodiny film, tak je prostě slabější. Tady u nás mají Fablemanovi 79%, takže se zjevně líbí a já ho doporučuji. A teď skočíme k poslednímu, tady z tohoto místa, seriál The Last of Us. Všemi vzpomínaný, hodnocení, co jsem se díval na CZFD, hodně vyhypované a tak se to tam ozývá. Ten, kdo samozřejmě hrál tu hru, protože to na to, že na základě počítačové hry, tak ten si to asi rád podívá, aby viděl, jaké jsou tam rozdíly nebo něco. Je to na tom seriálu vidět, prostě je to tam takové to bloudění přesně jak v té hře, prostě někde asi teda člověk, kde, já jsem mi to nehrál samozřejmě, protože nevím o tom. Ale dokážu si představit nějaké ty hledací, prostě nekonečné adventury, prostě, které tam někde prostě hledají a zvedni tady úložku a odtáhni tyhle dveře a tak prostě. Takže to takové zlouhavé, natahovací. Některé části jsou teda vysloveně pohroma jako číslo 7, jako, jo. Na rozdíl od 8 a 9, kdy jsem je teda získal. Já jsem to protrpěl, dostal jsem vynadané, když jsem se přiznal, že jsem tam některé věci přetáčel, protože když prostě jedou na koni a vykládají si jakoby svoje historky, já vím, že to točí ten film, ale prostě když mi ten seriál úplně nebere, tak já prostě chci vidět, jak to bude dál a nějakou akci a jít prostě přes nějakou zasněženou pláň prostě 17 minut a vykládat si prostě on, ten Joel, jako hlavní chlapík, který dostal za úkol doručit tu Ellie, která je teda nějak imunní vůči té houbě a tím pádem by měla zachránit lidstvo, protože samozřejmě pro ty, kdo to nevidí nebo nemá ani páru, tak se jedná o postkatastrofický film, což jsem měl asi říct na začátku. Postkatastrofická záležitost, kde prostě jsou vybydlené města. Ty záběry jsou pěkné, v tom městě to baví člověka, to je něco jako ty filmy I Am Legend a podobně s Will Smithem, kde prostě jsou v prorostlé ty města a tak dále, zničené hromady aut. To je na tom pěkné.
A těch věcí je tam strašně málo a spíš tam vidíme furt Joela a to, protože jsou hlavně občas někoho potkají, pak je tam nějaká daň za LGBT, takže samozřejmě je tam natočený nějaký jedna část o homosexuálnom páru, kde hrá Ron Swanson, potažmo herec, který hrál Ron Swanson. Osmička, devítka tomu zachránila prdel, že dám neutrál. Takže to rovnou nezapovím, protože to opravdu asi nemá co komu říct, samozřejmě počítačovým hráčům, jo. Takže za mě neutrál, jo. Pokud přijde nějaká dvojka, pravděpodobně se budu taky dívat, abych teda věděl, jak to pokračuje, ale zase budu možná přetáčet, když tam budou nekonečné poutě městem. Tak a přesunu se na další místo. Doufám, že jsem se vlezl do obrazu. Sedíme na Piazza de Naranjos. Dalším filmem bude film Menu, kde hraje Ralph Fiennes. Skvělý film z roku 22. Jedná se o skupinku lidí, kteří jedou na ostrov, kde se nachází skvělá restaurace, v podstatě jenom ona, kde vaří skvělý šéfkuchař Julian Slovlík. A tento ostrov vlastně si dopěstovává svoje věci sám a tak dále. Je prostě velice těžké se tam dostat. Je tam vybraná skupinka lidí, která teda postupně ochutnává chody. Ty chody vaří nějaký michelinský kuchař teda a vypadají luxusně a fakt nádherně, všechno musí sedět. A on ke každému tomu jídlu vlastně vykládá nějaký příběh. Ale ten příběh je spojený s jednotlivými těmi hosty, protože to je vysloveně jakoby vybraná skupinka lidí. Takže dál nemůžu vlastně nic říct, protože vlastně všechno se jedná o to jeden večeři vlastně, jo. Během toho večera se všechno i teda vyřeší, nebo naopak nevyřeší, abych to nespojiloval dál. Anya Taylor-Joy hraje hlavní jakoby ženskou roli, tam jedné z té pozvané, která teda se nám dostala jakoby omylem. A my ji známe z Královského gambitu, ze seriálu z Netflixu, anebo z Gangy of Birmingham. Další z oscarovských filmů je Elvis z roku 22, má pěkných 79% a trvá neuvěřitelných 152 minut. Čekali Oscara, nakonec dostali za hlavní roli, dostali však Golden Globe, myslím. My jsme ho absolvovali, je velice pěkně udělaný. Toho jeho kolonela, který mu vlastně managoval celých 20 let vlastně tu jeho kariéru, vlastně hraje Tom Hanks. Ten dostal za tuto roli ty maliny den před Oscarem. Jo, ty hrozné maliny za hrozný výkon. Ukazují nám ho už od dětství, kde teda on čerpá někdo černou muziku tam z toho Memphisu a okolí. Matka, která mu předčasně zemřela, to asi historicky jako víme nějaké ty věci o něm, že jo, Priscilu si pak později vzal, no a nakonec další předávkované od. Celé toto, ten film je dostatečně dlouhý na to, aby to celé obsáhnul a Austin Butler teda aspiroval na toho Oscara, no a dostal ho. Byl fakt hodnověrný a byl fakt dobrý. Jenom dodám, že těch 159 minut s Elvisem uběhne velice rychlo, vlastně člověk se pak dívá jenom, když již kolik to už je, jakože jestli náhodou už nebude končit. Ukazují tam fakt dopodrobna ty jeho vystoupení v Las Vegas, jak se připravoval, kolik tomu věnoval, že to byl opravdu prostě on, ten tvůrce a že to vlastně ta všechnu tu svou slávu teda si vydobil vlastním svým uměním a vlastním skladatelským procesem a samozřejmě pak i zpíváním. Jo, že to není žádná popová hvězdička. To nás tak inspirovalo, že jsme nakonec smrkli ještě na další film, který je dokument autorizovaný Elvisem, to je přímo ho teda on schválil jeho vysílání z roku 81. Natočili vlastně nějakou tu jeho kousek té jeho kariéry, ho sledovali, takže mám pocit, že zemřel 83. Takže jenom 2 roky před smrtí ho filmovali, je to ze střih jeho asi soukromých záběrů, které on tam teda dal k dispozici a ten film, dokument, tento dokument má rovněž 81%, takže věřím, že
může být zajímavým doplňkem právě k tomuto filmu. Další, možná poslední film, pokud si vzpomenu na to, protože při prvním filmování na pláži mi uletěl seznam filmů, které mám okomentovat, tak jsem je dával dohromady. Našel jsem asi 16 a ještě mi 2 nebo 3 chybí, ale už nejsem schopen vyhrabat to ani z Discordu, z diskuse, ani z historie sosání. Se prostě asi k tomu nedostanu. Možná posledním filmem je Muž jménem Otto, Tom Hanks z roku 22. Pouhých 126 minut, pěkných 80%. Byl natočený podle švédského bestselleru o chlapíkovi, kterému zemřela manželka a on tak nějak jako na tom důchodě už nemá moc co dělat, takže řeší tam, jestli někdo třídí nebo netřídí odpady a přehrabává každé ráno, jde do popelnice a dívá se, jestli někdo do papíru nehodil plechovku, takže ji přendává, ví to, neustále dbá na dodržování zákazu vjezdu do toho jejich parka takového, kde mají prostě domy, oni ohraničené, aby tam nikdo jako nevýjížděl, nebo teda, že tam průjezd zakázán, tak to tam hlídá, prostě takové nachází drobné to věci a strašně je nerudný. Až se naproti nastěhuje manželský pár, z nichž teda paní je těhotná, Španělka, a ta je milá a prostě má úplně jiný přístup k životu a otravuje ho trošku nějak a on teda je zase dost slušný na to, aby teda odbil, takže nakonec vlastně tak pomaličky ho proměňují a toto setkání jejich se mění teda nějakým způsobem přátelství a nějakou spolupráci a on teda začíná být trošku lepším člověkem. Příjemný, krásný příběh, říkám 126 minut, uběhne hravě. Tak jako naschvál jsem se s vámi zapomněl rozloučit, tak už ne ze slunné Marbely, ale tady ze slunné Olomouce, už tady je lepší počasí, ale tak to trvalo další 3 týdny, než jsem to zestříhal a teď teda musím dotočit konec. No, mrzí mě, že to tam teda vyšlo, ten zvuk blbě úplně na ten první hned, na to první hodnocení toho filmu. Nicméně pak už ten zbytek asi šel, takže kdo vydržel, tak jako nakonec asi ví, že teda to nebylo tak úplně hrozné s tím zvukem. No a teď teda obligátní smash the button, komu se to líbilo a příště zase už u zeleného plátna. Čus.